Jo, klid. Pohybolem asi. Jo. Potom Áďa písá, Áďa. Už val. Tak Áďa si to půjde naposled. Pak tady máme Petr Ipon, Hrabal Nugget, Zaklouka. Ty příště nebudeš řechtat. A tak dále. Takže může. Máš odstartováno. Počko, Natáčíš to. Holky, ale tohle jsou rychlostní disciplíny. Jak to hezky jede. Nemůžete jezdit podle mě, jak jsem vám to ukázala. Já jsem měla pomalé. Honem. To je klusák. A A val! rozjeď to. Aha. Honem. Dobrý. Super. A máme jich celý v čase. 0,41,15. A jako další pojedec? Pěkně spravenou. Teď